Závodě. No super, když se vyhraje, jak jsou vždycky dobrý pocity. Můžete nám ještě popsat trať, jaká byla pro vás? Trať byla hezká, byla členitá, byla i mírně kopcovitá, hlavně ten závěr, který mě strašně vyhovoval. A jinak skvělá atmosféra po celé trati, strašně hodně diváků, hezký počasí, co víc si přát. Počasí nám přálo, sponzoři nám přáli, no a především ta spokojenost těch závodníků byla nejdůležitější. A kolik se letos přihlásilo lidí? No, ve finiši to bylo něco k tisícovce, ale ještě ta registrace na začátku dne přinesla další závodníky, čili všichni, kdo byli měření, měli čip, tak bylo to 1000 závodníků a pak jsme měli ještě lidový běh a nejmenší děti, čili určitě jsme na nějakých 1100 lidech v dnešním dni.